večer, dámy a pánové. Děkuji učivě. Dobrý večer. Tak jsem se zájmem koukal, že nějaký právník podal žalobu na dokumentární seriál Netflixu, protože představitelka Kleopatry je tmavá herečka z Británie. A ten právník se oprávněně rozčil nad tím, že z Ptolemájovců nikdo takový barvy nebyl a že to znehodnocuje řecko-egyptskou historii a tradici. S tímhle bude asi teďko nekonečně zábavy. Druhá velká zábava je, že jsem koukal, že jedna z leteckých společností zavádí tramvajenky, dá se říct letejenky nebo jak. Můžete si koupit na měsíc a lítáte za paušál. Zatím to platí prej pro Itálii a do Polska. Takže to pak je škoda nelítat, když máte letajenku, že jo. A jenom si říkám, tam to bude vypadat, jako to kdysi dávno vypadalo u tramvají a autobusu, když jsme se rvali dovnitř, protože tam nebylo místo. A naopak komfortní bude jezdit městskou dopravou, ta bude poloprázdná. Ale těhle těch novinek bude pořád hodně. A další je, že jsem se dočet, že sex a erotika už ve filmech asi moc nebudou. Jednak ty herci to nechtějí kvůli manželkám, herečky to nechtějí kvůli manželům. Do toho je ten poradce intimity nebo koordinátor intimity při tom natáčení. Takže ono bude jednodušší se na to vykašlat. Stejně člověk, pokud mu jde o sex, tak má dostatek takzvaně zábavy pro dospělé, se tomu dneska říká. A já jsem pro, ať to není v těch filmech. Já tyhle scény nikdy neměl, když to nemám já, ať to nemá nikdo.